Máš mě rád? Opravdu? No, opravdu. Tak proč mi to nikdy neřekneš? Sám od sebe. Ještě nikdy si mi to sám od sebe neřekl. Víš dobře, že se vyhýbám tak expresivní formulaci. Ty se prostě stydíš za svou lásku? Fenomenologie mě naučila trvalé péči o to, abych svými tvrzeními nepřesahoval rámec vykazatelné zkušenosti. Raději vyjádřím méně, než cítím, než bych riskoval manifestaci něčeho, co necítím. Ty tedy svou lásku ke mně nepovažuješ za vykazatelnou zkušenost? Tak ono záleží na tom, co si představujeme pod pojmem láska. Možná mi to slovo evokuje jen trochu jiné a vypjatější. Luci, nezlob se. Je skutečně nutné, aby náš vztah spočíval v jeho nepřetržité reflexi a analýze?